Čau, tady Tomáš, vítám tě z ostrova Madeira a tohle video bude o tom, proč jsem vlastně tady a co všechno s tímhle s tím kanálem chystám. Dlouho jsme se neviděli, natočil jsem několik edukativních videí na YouTube a pak to celé nějako vyšumělo. Ne tak úplně docela, poslední rok totiž makám na jednom edukativním projektu, o kterém se ale budeme bavit později. Není to rozhodně tak, že by mě přestalo bavit točit videa na YouTube, spíš s těmi videí přišlo spoustu nápadů, jak by se s tím videem dalo pracovat mnohem víc. A tak zkrátka videa teďka šly trošku stranou a soustředím se na malinko jiný obsah. Každopádně nová videa 100% budou, a to v podobném formátu, jak jste na tomhletom kanále zvyklí, a k tomu jeden cestovatelský formát. Jak jste si mohli všimnout a jak jsem říkal, tohleto video točím z ostrova Madeira. Už dlouho jsme totiž s přítelkyní plánovali udělat takovou cestu kolem světa, a to i v této době, v době, kdy všude okolo slyšíte o covidu. Ono totiž, já zastávám názor, že není nikdy ta ideální doba. A proto by vždycky člověk měl se soustředit na sebe a raději se řídím pravidlem, že záleží na tobě, nikoliv na době. Takže jsme se konečně rozoupali, zbalili svých pár švestek a odletěli sem. Původní plán byly Kanárské ostrovy, které jsme pak nakonec přehodnotili, a musím říct, že Madeira byl rozhodně dobrý nápad. Od prvních chvílí, co jsme vylezli z letiště, tak jsem se tady do toho zamiloval. Bydlíme kousek od letiště, chtěl jsem pro takový ten náš pracovní lifestyle zvolit nějaké místo u moře, spíš na jihu, a ten sever využít k nějakému cestování. Většina těch opravdu hodně hezkých míst a Levát je spíše na tom severu, nebo aspoň o tom tak vím. Každopádně na tom jihu je zase teplej a máme tady prostě svůj komfort a bydlíme ve vilce s výhledem na moře. Můžeme tady v klidu pracovat a fungovat. Takže, abych to shrnul, na co se teďka v nejbližší době můžete těšit? V nejbližších týdnech vám odtajním svůj edukativní projekt, na kterým už přes rok pracuju. Zároveň čekejte, že tenhle ten YouTube kanál bude mnohem víc aktivní než doposud. Chystám různý edukativní videa, tak jak jste na ně zvyklí, z oblasti sociálních sítích. Probereme vždycky různá témata, ať už aktuální nebo různé videonávody. K tomu bych si chtěl hrát s dalšími formáty, tedy určitý typy těch videí tak převést i do audio platformy, do podcastů. A zároveň bych chtěl i trochu začít pracovat s nějakým pravidelným newsletterem. Jelikož mám neustále přísun ke spoustě informacím, pořád něco studuju, chrlím to na sebe, co to dá, tak mně přijde škoda se o tyhle informace s váma nepodělit. Můžete si tedy vybrat formu, jakou chcete, video, audio nebo textovou. Každá z těch forem bude v něčem jedinečná. A tenhle ten odborný obsah bych chtěl ředit právě různými cestovatelskými vlogy z naší cesty kolem světa. Vlogy, různý typy na lokace, jak tady žijeme, jak fungujeme, a snažit se nějakým způsobem inspirovat. Zároveň pro mě jako pro tvůrce to je zase nějaký ideální projekt pro to se rozvíjet i po té vizuální stránce. To by bylo pro tuhle chvíli všechno. Další video bych chtěl vydat už někdy příští týden. Pravděpodobně to bude edukativního charakteru, podíváme se na nejčastější chyby v nastavení Facebook reklam. A pak taky samozřejmě nějaké updaty z Madeiry. Díky moc, odebírejte tenhle kanál, pokud vás tohle zajímá. Mějte se fajn a čau.